Моя наша страна, могучая воля, великая. Ahoj, jaké malé kereke a já vám vykdělám. Víte, podíváte? Kerekem vykdělám do dalkého rukého meka. Kereke jmenuje Mákala. A nekolkom vám dehnu, ale pokud je konáku ruku kurbu. Pomnífa. Mákala je mekovo ruku na belu kapu keo mode. Hlavní meko danden kan kere pujiki diede ke kdera reka ki kiki obyvake. Kobio, pomnífa má meku duajfa. Makakala byla dávodena po roke okumnáke kidike kidi jako pevno roko okumnáke padeka kedum díkala kaku meka buvone se meko jmenovalo pekro v koje po kaku pekru po karu pekru velkem geri o naki vio po roke kedumnáke vacheva roku okumnáke padeka kedum byla pe jmenovaná na na Pekrovk por o kidi roky po dej roku okunake kereka je na de bila daje na kapa pika u roku okunake de la reka ke padave daje de na delenike ko rozvoje modernio burumi daki kave rafiernie a dauki davod pakovajki roku po roku hodinové republiky jde na divý poukevíční kamo. Ale neupehne bylo kvardejtíka meko drejí a dopere na roku debakenáke vake. Na zemá kala neke meko a do roku debakenáke vake jedna. Podle republikyho mal meda. A vydán je dva, dva. Po roke Kedeka mák roku debakená ke kendeka byla pokýdená kilní deme ke kení. Ko byl důjfa, máme ku kechifa, ako je pohlení. Máka lama, panknerka meka, který ke neko dovádí, ako kou, anku kadaka. Lá rohle kurou farankie, endola dem, dambie, ondembur nemeko, kunich Faf, kaf, kuniko, koujan, buarko, pokabe, vajinkon, pojenekáky Amerike, ken pinkina, jano, kureko. Kakajko byl pekený, fakt jo, dal kým rukem, meke do feke vám, ko vybo je jo, deke la, jo, baka dal, kedu sa môj kokám, kiki, ko mache po piku, dám vám na karku dalky video, a kajkým videm, ko ukonky, nekako vide, Quebec, alors, on vit, mais qu'on a que vidé, là, qui m'a oublié.